Chceme žít normální život jako ti zdraví, takže vážení milí rodiče, chtěl bych vás poprosit, když máte handicapovaného člověka nebo vaše dítě handicapované, dopřejte mu, aby byl prostě v pohodě, aby mohl chodit ven a ne prostě, že když přijdete a teďka mu všechno zakazujete, je to fakt strašný. Dopřejte mu to, protože život si musíte užít naplno, i když je spoustu překážek, máte třeba o něj strach, ale nemusíte mít strach, protože handicapovaný je prostě jako ten zdravý, i když má nějaké problémy, ale prostě dovolte mu a dopřejte mu a hlavně ho neutiskujte, protože to může vyvolat prostě nenávist a zlost člověka, takže prostě dovolte mu a hlavně mu nevykládejte, že máte strach a jako můžete mít strach, jako rodiče mají strach, ale ne až tak moc přehnaný, protože když chcete jít třeba na výlet a vy mu to třeba zatrhnete, tak je to velmi špatně, musíte ho prostě pustit ven, třeba s kamarádem, nebo prostě, aby ten život nějak prožil. Takže asi takhle. A